Před nima, tobě za to seberou papíry, jo, on tady běží nějaký pes po dálnici a běží proti, no, proti směru, hele, a je po něm, no, běží jako prostě, hele, kamion ho teďka sebral asi, nějaký labrador, ale běžel jakoby v protisměru, směr Ústí, hele, už to tam začíná nabrzdit, všechno, tam se něco semele ještě. Stejně na tom světě nádherně. Tohle to ve fabrice neuvidíš. Chemička tamhle pěkně vidět, ty vole. Je po dešti a je krásně. Co to je na brýle? Si leď, ty Bulhare poblázněnej. To je taky, ty vole, svoloč, ty vole, ty Bulhaři. Jen si leď, ty Bulhare poblázněnej. To je taky, ty vole, svoloč, ty vole, ty Bulhaři. Vašeho. Mostu a ten pes je na kopci a oni stojí dole a snadně se ho silně nepustí na tu silnici. No.
to tady otevřou hlavně na ty uholice. Benzínka, chudák, ty vole. Se tadyhle práší. Že tam zapadneš, tyjo, buldozer je na obědě. Jako fakt, jo? No tak, jak jsem ti říkal, stojí dole. Jako Přijde. Na váze. No. Hm. To tady taky pěkně, tyjo. Přemístujou tu hlínu. Procházka růžovou zahradou tohleto. No, proti tomu, co tady vždycky zkoušíme. No, podívej, tadyhle to takhle krásně vysypem bez jakýchkoliv skrupulí. Já tady nebudu prostě nic riskovat, jo. Jo, ale tady zima teda v tričku. Není dobrý. No, tak to tady máš, Radečku.